Ahoj, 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 tady Martin. Tohle celé video bude takové zvláštní, celé, takové speciální. To, co právě zachycuji, je čištění zubů, ale i to má svůj specifický důvod. A ten je velmi, velmi důležitý. Dnešní den je velmi zvláštní v tom, že se musím připravit, upravit, aby mi to slušelo a abych byl neskutečně sexy, krásný a žádoucí. Připravit se totiž na maturitní ples své drahé polovičky není vůbec tak snadné, jak by se na první pohled mohlo zdát. Je velmi důležité zbavit se veškerého osrstění. A když říkám veškerého, tak tím myslím skutečně veškerého, minimálně toho, které je vidět. Povšimněte si také mých vypracovaných prstních bradavek. No dobře, uznávám, že v tomhle záběru zas až tak moc vidět nejsou, i když... Dle mého laického názoru je tady už všechno téměř dokonalé. Nakonec hodím se skoro 20 let. Když jsem chodil na sportovní školu a závodně plaval, to celé na mě nechalo následky v podobě mé postavy. Tancování a plavání. Občas k tomu přidám samozřejmě i trochu toho fitness naturálu. A opět si povšimněte mých prsních bradavek. Je asi trochu zima. A nejenom bradavkám. Ale tvářička jako prdýlka. Takže já doufám, že jste si dnešní video užili minimálně tak jako já. A ještě nakonec pár fitness poz. No jistě, přesně pro tebe. Ahoj. No dobře, tak ahoj.